Čaute, ahojte, vítám vás u nového videa. Jsme v Německu na dalším závodě ADAC MX Masters, tentokrát z Bilsteinu. Konečně jsem se dočkal a je tady hliněná trať, už to není písek. Zatím jsem jel v Drehně a v Melnu ten rok a to byly obě pískové tratě, což u nás v Čechách je málo, nezávodí se na tom skoro vůbec, takže mě to tím pádem ani moc nejde, takže konečně tady na hlíně a doufám, že to půjde víc než na písku a pojďte se mnou podívat na trať a užijte si celý tohle videjko, takže jdem na to. Takže hlásím se až po tréninku s kvalifikací, protože ráno jsem nestíhal, stal jsem docela pozdě a ještě tady se dozvíme, jsme tady na dvě skupiny, protože nás je tady asi 60, takže jsme byli rozdělený a dozvěděli jsme se to hrozně krátkou chvilku předtím, než jsme jeli, takže jsem musel tam čekat a takhle. Ale kvalda super, čtvrtý čas, takže úplná paráda. Na ostatních adakách jsem se vždycky skoro nekvalifikoval, takže jsem úplně rád. Fakt mi to sedí ta trať, konečně hlína, takže jsem mohl ukázat moje umění na hlíně. A jeden crash jsem dal, trošku jsem si sedřel takhle loket a mám naražený trošku stehno, ale jinak jsem v cajku, takže jsem rád. A dneska už mě čeká jenom jedna jízda a zbytek zítra, takže začím. Takže první jízda, start se mi vůbec nepovedl, odstartoval jsem až někde za 30. místem, takže jsem to musel pak stahovat a měl jsem úplně nejrychlejc, moc mi nešlo předjíždět, byl to hodně takový nakropený a prostě jsem nedokázal najít nějaký úplně mnohem rychlejší stopy, že bych dokázal rychle všechny předjet. V cíli nakonec 18. což není úplně zlý, ale myslím si, že mám navíc, takže zítra snad lepší start a bude nějaký lepší výsledek v cíli. A jinak dneska ještě tady měli závody na e-bikech, takže tady máte nějaký záběry, jak to vypadalo, byla to celkem sranda a připravili celou trať zase znova, ji naorali
A další věc, co jsem chtěl říct, tak je tady taková rarita, že se tady jezdí přes silnici, takže podívejte se. A tohle je z dneška všechno a vidíme se zítra. Zítra mě čeká warm-up a dvě závodní rozjížďky ještě, takže snad líp. Mám jednu vodu. Takže ráno jsem spát, narazil jsem si stehínko a teď jsem to takhle vylečil, aby se mi nadlehčila trošku kůže a proudila tam líp krev, takže vypadá to sice vtipně, ale mělo by to fungovat, takže na to bude dobrý. Neděle ráno, jdem na warm-up a jsem pěkně rozlámaný, bolí mě rameno a i to stehno z toho včerejšího pádu. Takže snad to bude dobrý na motorce a nebude mě to moc omezovat a jdem na to. Takže varma za mnou, rameno i noha drží, trošku to cítím, ale v pohodě. A vyslal jsem tam jeden voják, který jsem neskákal včera, takže jsem taky rád, takže mě to snad dneska pomůže. A už máme jen chviličku a jdeme na první jízdu dneska, druhou jízdu, tady na deku. Nová helmička, jdeme na, takže mě pěkně uvidíte, a jdeme na druhou jízdu. Takže druhá jízda konečně o něco lepší, měl jsem trošku lepší start, sice to nebylo úplně tak, jak bych si představoval, ale byl jsem tam určitě v první dvacítce a tak nějak jsem se probojovával dopředu a bylo z toho v cíli 11. místo, takže paráda. Ještě chybí jedno místečko do top 10, takže teď to snad napravím. A jinak ještě takovej fun fact, že tady vůbec nejdou data, takže nemůžu vám postovat na Instagram storyčka ani jak jsem jel, ani se kouknout třeba jak jsem jel, jaký jsem jel časy, takže to je takový naprd tady, ale samozřejmě to musíme zvládnout a jdeme na třetí jízdu. Takže hlásím se po třetí jízdě a až tady z domu, protože teď jsem začal stříhat video a zjistil jsem, že vlastně
poslední záběr, který jsem mluvil o třetí jízdě, jsem natáčel ne mě, ale druhou stranu, takže tam nebylo nic vidět a bylo tam nic slyšet, takže vám to řeknu tady takhle z domu. Takže třetí jízda, plná paráda, start třeba kolem desítky, ale pak jsem měl hodně rychlou druhou zatáčku, objel jsem tam pár jezdců a dostal jsem se na pátý místo, kde jsem jezdil celý závod, jsem to držel takhle a pak v posledním kole ještě Honza Wagenknecht, tak ten si ze třetího místa, myslím, spadnul nebo něco udělal s kolenem, takže musel zpomalit a takže toho jsem ještě předjel. Takže v cíli nakonec čtvrtý a úplná paráda. Celkově desátý, takže konečně tam padla ta top ten. A tady Sadaku, nebo teda ne tady, ale tady video Sadaku, tak to je všechno. Takže doufám, že jste se užili. Budu rád, když budete sdílet, lajkovat, komentovat a vidíme se zase u dalšího videa. Takže se mějte krásně a čau.